Už je to 12 let. Chtěl bych vám moc poděkovat za to, že jste si mě vybrali. Dali jste mi něco víc než normální rodiče a na to já nezapomínám. Mami a tati mám vás moc rád, i když to někdy tak nevypadá. Tohle je písnička pro vás. Tak poslouchejte. Děkuju, že jste tady byli, vy jste si mě vybrali. Nejšťastnější den, když jde chlapec ven. Nemá sice jejich gen, klidně se mu tlem. On procházel dnem, on byl tím lvem, co se pral, neustoupil, každý večer prosil. 4 roky bez rodiny, značkové džíny, ruce od hlíny. Sedí uprostřed pokoje, hraje si na kovboje. Neměl žádné náboje, díval se z okna a ptá se Boha, kde je moje rodina. Jednoho dne přišli oni, hlavu nesklonil, on běžel za nimi. I když je neznal, po chvilce poznal, on se vůbec nebál. Papírky od bonbonu schovával pod gauč, ten muž je jeho kouč, on bude jeho táta. Manželé si vybrali, oni ho zachránili, chlapce bez rodiny. Uplynuli další hodiny, chlapec má vlastní hrdiny. Dali mu něco víc než život, není žádný idiot. Dali mu druhou šanci, jsou to jeho zachránci, nejsou žádný psanci. Matka a otec, co si vždy přál, dokonalá rodina a tak to jde dál. Pak se rodiče rozvedli, už si moc nesedli. Matka říkala, takové je život chlapče. Chlapec začal chodit v rovné čapce, vzal do svých rukou dál, chtěl být jako ostatní top star. Po 3 letech snažení ho někdo konečně ocení to dlouhé vlačení. Jeho tajné koření, rýmy v kapse zdvořilý, který tě nastřelí. Rodina je něco krásného, mít vždy někoho známého. 12 let je dlouhá doba, žádná chudoba, občas byla zloba. Chlapec byl kvítko, bylo to hodné dívko, občas bylo potřeba pravítko, chlapec začal růst a občas něco vypustil z úst. Litoval toho, bolí to moje milá maminko. Otče, ty jsi byl vždy jiný. Chlapec dělal špatné činy, to bez pochyby. Občas se vytočil, pak se konečně poučil. Nemít před 12 lety štěstí, tak se stane neštěstí. Byl by sirotek, nepoznal by rodičovský dotek a proto doteď děkuje za ten krásný den, kdy byl konečně osvobozen. Nebyl žádné hypnoze, byla to realita. 4letý chlapeček konečně měl svého tatínka. Je tu jeho milá maminka, jeho hrdinka. Děkuju moc za to. Děkuju. Mám vás rád, mami a tati. I když jsem čas na vás nadával, mám vás rád. Moc rád a vážím si toho, co pro mě děláte a co jste pro mě udělali. 12 let. Nedokážu představit, že bych tam byl doteď. Děkuju moc. OK, Vít.